Tak, tohle to je stromek višně, zase nesázel jsem ho já, takže nevím moc na jaký podnoži to je. A ten růst tady je taky takový špatný, nebyla tady zapěstovaná ta korunka. Vyrůstaly tady nějaký boční větve, které byly průběžně zakrácený sice, ale obrostlo to taky takovým zvláštním způsobem. A hlavně tady byl loni teda terminál, který jsem se snažil zakrátit a snažil jsem se, aby na něm vyrost nějaký obrost, protože ten terminál už bylo nejméně 2letý dřevo, možná 3letý, takže jsem se snažil ho zakracovat, aby to probudilo ty spící očka a narostla tady nová korunka a mohl jsem tohleto případně dát pryč. To se nakonec nestalo, já jsem ten terminál zakrátil až tady, on sahal opravdu přibližně někam sem a vyrost tady jeden takovejhle poměrně slabý výhon. Ty višně se teda často pěstují na tu dutou korunu, kterou bychom tady i mohli udělat, nicméně mi se tady moc nelíbí tahle větvička, která zase vyrůstá z toho 4 roky starého terminálu a je strašně slabá. Nicméně nějaký růst tady je, takže já tady nějaký řez provedu a uvidíme zase, jak na to ten stromek zareaguje. Tady to střihnu na to očko, který vede dovnitř a počkáme, jestli to tady nějak vyhne. Tuhle větvičku bych tady taky mohl nechat takhle na nějaký očko, jestli se vyhne sem, protože tady je prostor. A podobným způsobem to střihnu tady na té straně, kdy tuhle větvičku bych dal pryč. Tuhle jsem zakrátil zase v přibližně stejné vejšce na to očko a tuhle větvičku tady vše taková slabší, tak to můžu nechat takhle. Uvidíme, jak to tady poroste. Tuhle moc zakracovat nebudu, schválně ji nechám delší oproti těmhle, protože tady bych opravdu potřeboval ten růst hodně posílit. Takže já ji střihnu opravdu jen takhle maloučko, aby se tady nějak jako probudila a ten stromek by se měl vlastně snažit tu řeznou ránu zahojit, nahnat tam nějaký živiny a ty hojivé látky a tím podpořit ten růst, takže proto jsem to trošku zakrátil. A pak tady máme poslední větev, která je taky poměrně slabá. Tak ji zakrátím takhle. A ten terminál střihnu tadyhle taky maloučko jenom, aby to tak vycházelo na těch 45 stupňů. Je to starý stromek, kterýmu nebyla věnovaná ta péče, nebyl udělaný ten výchovný řez a zapěstování té korunky. Tak počkáme, jak si s tím teď příroda poradí. Tak, tady jsme u stromku višně, je tady v takové džungli všech možných bylin, nechci říct úplně plevelu, protože je tady skoro takovej záhon lilí, který budou zanedlouho kvést a různý další kytky tady květou, takže to nechávám jako takový biotop včelkám. Nicméně ten stromek je to trošku takový v tom utopený, já to všechno potom, jakmile ty kytky odkvetou, tak to posekám. Tady vlastně jenom bude takovej rychlej řez a odstraním tady to, co je navíc a to, co překáží. Nenarostly tady ty kosterní větve, jak by bylo potřeba, tak jsem to loni hodně ostříhal a čekal jsem, jak ten stromek naroste a ještě ho nechám dál růst a sílit. A uvidíme, jestli pak použiju to spodní patro, který tady tak jako bylo založený, a nebo jestli si tu korunku založím až tady vejš, kde je pěkný to rozvětvení. K tomu se ještě dostanu. Teď opravdu dávám pryč jenom ty větve, které jsou tu navíc. A sice tu ničemu nevadí, ale já tím zase, když je dám pryč, tak podpořím růst těch ostatních větví. Takže dávám takhle pryč to, co vede kolmo nahoru. Tak. A
tady potom už to nechám, ten hořejšek, a uvidíme zase za měsíc, jak ten stromek ještě tady poroste.